Já vám přeji krásný dobrý den a pojďme se podívat na to, co vám v tuto chvíli karty chtějí vzkázat, nebo co máte tedy v tuto chvíli vědět. Já tady mám takové téma, které vás zajímá a je to téma, jaké části sebe sabotují mou lásku k někomu. Takže pojďme se podívat tedy na to, jaké části uvnitř vás prostě sabotují lásku k někomu. Takže pojďme se na to podívat, jaké části uvnitř vás někde sebe sabotují lásku k někomu jinému. Nebo k někomu, kterou cítíte. Nebo můžete ji cítit vzájemně. Takže jaké části sabotují lásku? Tak já takhle začnu 4 a uvidíme, jak nás to povede dál. Já tady z těch energií vnímám opravdu, že mi to tady tvoří opravdu hodně jako souvislý obraz. Tyto energie i vlastně tady na spod balíčku byla tato karta věže. Takže pojďme se na to tedy podívat. Já tady hodně cítím tu spodní kartu, ta tady asi jako hodně jako převládá, kdy tady vlastně v té kartě, když se na to ladím, na ty energie, tak tady cítím takovou tu energii jako konfliktu. Jako kdyby tam byl nějaký konflikt mezi touhou po lásce, abych to správně formulovala, ty energie, které mi tady přicházejí, když se na to ladím, abych je přeformulovala jakoby do slov. Někdy opravdu musím chvíli to jako převádět do těch slov. Já tady opravdu vnímám, že tady je i jakoby konflikt mezi touhou po lásce a současně hluboce zakořeněný strach z té lásky. Jako kdyby opravdu ta energie, ta sestava té energie tady opravdu jakoby mluvila o té sabotáži, která ale jakoby nevzniká úplně jako z nelásky nebo neschopnosti jako cítit nebo z neschopnosti citu. Ale já tady vnímám prostě energii, jako kdyby tady bylo jako něco neuzavřené minulosti. Nějaká neuzavřená minulost, jo. Nějaký opravdu zkreslený i jako očekávání. A docela jako silné obranné mechanismy tady vnímám, jo, které se chrání, jako které vás chrání nebo se snažíte chránit. Vy si myslíte, nebo lidé, kterých se to bude týkat, který se v tom najdou, tak si myslí, že vlastně ty obranné mechanismy je snaží se chránit, že se chráníte, ale nakonec vlastně přijdete na to, nebo přicházíte postupem času na to, že vlastně vám nakonec jako v konečném důsledku vlastně škodí. Jo, takže tady opravdu je to taková opravdu energie, kdy ty obranné mechanismy, kdy si můžete myslet, můžete být na sebe hrdí, že se chráníte, tak vlastně vám vlastně nakonec té lásce jakoby škodí a vzdalují vás od té lásky, nebo od těch prožitků té lásky, nebo být milováni a milovat. Tady, když se podíváme a napojíme na tu energii, tak já vidím jakoby jistou část osobnosti, která si zvykla žít jakoby spíše v budoucnosti než v přítomnosti. Jako kdyby mi to ukazovalo na nějakého člověka, který jakoby někde stojí na nějakém jako pobřeží, možná i tady stojí na lodi, ale já vnímám člověka na pobřeží, který hledí jako do dálky a čeká, plánuje, představuje si, co přijde. Jo, je to prostě energie vize. Jo, je to člověk, nebo týká se to lidí, kteří opravdu mají vize, vizualizují si, vidí ty svoje vize.
Jo, samozřejmě je to energie i rozvoje, je to energie i očekávání něčeho jako lepšího, většího, hodnotnějšího. Tady v tom kontextu, když jsme se ptali jakoby na tu sabotáž té lásky, tak tady ta energie mě jasně jakoby vede k tomu, že tady někdo jako nějaký člověk hledá dokonalý okamžik. Jo, hledá dokonalého partnera nebo opravdu ty ideální podmínky jakoby k tomu, aby aby jako se mohl skutečně otevřít. Ale tady je důležitý jakoby sdělit, tady je ta rada, že vlastně žádný dokonalý prostě podmínky, aby se člověk mohl otevřít, nebo ideální podmínky k tomu se nikdy jako nestanou, protože buď se člověk musí otevřít teď, kde tu lásku cítí a vnímá to a cítí to, že to tam má tu hloubku, anebo prostě žádný ideální okamžik prostě nepřijde. Jo, to je důležité jako si v tomhletom podtextu a v této otázce, jako kde si můžete to sabotovat tu lásku nebo ten prožitek jakoby vůči někomu nebo tohleto všechno, jako je důležité si tohleto uvědomit. Jo, já tady vnímám prostě část člověka, který opravdu má pocit, že opravdový vztah jako začíná až jednou, že to stále odsouvá na až jednou, až přijde ten správný okamžik, až prostě se to změní, až se něco změní, až se něco stane, až se něco samo vyřeší. Tohle to tady vnímám, tyhle ty slova. Až člověk sám prostě vyroste, až sám vyrostu, až sám povyrostu, až sám vyzraju. Ale to se nikdy nestane, jo, protože věci se nedějí jakoby samy. Já tady i vnímám třeba, až se z něčeho uzdravím, až se vyhojím, až mě to nebude tolik bolet. Jo, nebo až mi ten druhý ukáže tu dostatečnou kvalitu, až mi prokáže tu dostatečnou kvalitu, až mi ukáže tu dostatečnou trpělivost, až mě dokáže dostatečně potvrdit, až mi ukáže, že opravdu o mě tolik stojí. A může se to tam všechno dít, jakoby, a stále prostě je to málo a stále ten člověk, ten druhý, jakoby neprokáže tu dostatečnou kvalitu, nebo dostatečně toho člověka nepotvrdí, nebo dostatečně mu neprojeví, aby tomu ten člověk jakoby uvěřil. Takže tady ta vnitřní část jakoby toho člověka žije jako v takovém tom permanentní posunu jakoby hodně dopředu, což tady já vnímám, že má za následek, že ten přítomný okamžik prostě není pro toho člověka dost dobrý, není dost připravený, není to ta správná chvíle, není dost jako dobrý. Jo, ale nikdy to nebude dost dobrý, nikdy to nebude ideální, nikdy to prostě nebude nikdy to nebude ten ideální okamžik. Jo, ten člověk bude pořád jenom čekat na něco ideálního, na něco dost dobrého, na něco, aby mohl tady něco v budoucnosti možná někdy udělat. A právě to je právě ten sabotér první v tomhle případě jako lásky. Jo, že si ten člověk idealizuje jakoby budoucnost, která ho okrádá o současnou šanci nebo o současnou příležitost, kterou vlastně mu život nabídl. Později, já tady vnímám, že později už prostě může ten člověk jenom litovat, jako čím déle bude čekat, čím déle bude se chtít od toho druhého nějaké potvrzení, čím více bude chtít potvrzovat, čím více bude chtít jako tu trpělivost, stále to bude odsouvat do nějaké budoucnosti, tak se tohleto bude dít pořád, protože ten zákon přitažlivosti samozřejmě takhle funguje a co odsouváme, tak prostě nás to okrádá o tu současnou situaci, tu současnou šanci a pak nám ta šance proteče mezi těmi prsty a já tu energii tady prostě vnímám, že abyste to neodkládali někdo z vás tak dlouho na to, aby prostě, nebo samozřejmě buď se můžete v tom najít vy, nebo v tom můžete vidět toho druhého člověka, kterého vlastně cítíte, milujete, cítíte k němu city. Jo, je to prostě opravdu kolektivní rovina, tak to berte v potaz, zase na to upozorňuji, takže si to otáčejte, jak potřebujete, navnímejte si to, co potřebujete.
Jo, takže já tady opravdu vnímám tu energii. Tahle ta energie jako není o nějaké přehnané romantice, jo, nebo o něčem takovém. To vůbec tady jako není. Nevnímám tady z těchto energií, že by to jako tady bylo opravdu o nějaké romantické představě hluboké, přes kterou by prostě jako to nešlo. Ale spíš tady vnímám takový jakoby paradox, kde tady vnímám člověka, který touží po opravdu reálném, naplněném partnerském vztahu, zároveň o hlubokém spojení, chce být milovaný a chce milovat, chce to tam opravdu mít naplněné, ale uvnitř jakoby má přístup jakoby takový, že teď ještě ne, teď ještě musím počkat. Teď ještě není ta ideální příležitost, teď není ten ideální čas, ještě musím vyčkat. Jo? Musím počkat na lepší příležitost, nesmím nic zkazit, musím prostě, teď to ještě nejde. Jo? A pořád něco takového tady jakoby vnímám. Může to mít prostě jakoby opravdu různé podoby. Jo, může to být člověk, jako který je opravdu hodně opatrný a stále to jako odkládá. Jo. Může se tady opravdu jednat o člověka velmi opatrného. O člověka jako plného nějaké bolesti. Jo, a díky tomu to odkládá. Prostě už se v životě spálil a tak stále tu lásku, kterou teď cítí, vnímá, opravdu tu hloubku, tak je tam prostě opatrný. Odkládá jakoby ten závazek. Jako kdyby tam u něj bylo, u toho člověka, nebo u vás, to odmítání toho jasného rozhodnutí. Jako kdybyste odmítali, nebo ten člověk odmítal jako to jasné rozhodnutí. Jako kdyby stále čekal na nějaký signál, nebo opravdu na nějakou vhodnou jako příležitost, která vlastně už trvá delší dobu a prostě ona se jako nekoná, nic jako nepřichází. Není tam ten signál. Prostě já tady vnímám, že ten člověk stále čeká na nějaký signál, na nějaké znamení, nebo na něco takového, ale prostě ten signál nepřichází, jo, jako kdyby prostě ten člověk čekal jako stále zbytečně, jako kdyby si prostě neuvědomoval to, že nemůže čekat stále jako na ten signál nějaký, nebo na tu správnou chvíli, že musí jednat teď, tady v přítomnosti a díky tomu, že bude jednat, bude činit nějaké ty kroky, takže si vytvoří tu budoucnost, protože jinak to prostě nefunguje, jinak to prostě nejde, jinak to není reálné, jo. Ten člověk možná tady i věří, jako, nebo vy, záleží, z jaké strany se na to budete koukat, nebo z jakého úhlu, nebo kdo se na to bude koukat, na toto video, když vás to k tomu přivede, že ten člověk opravdu může mít jakoby pocit, že dělá správnou věc, protože jako má pocit, že nechce skákat do nějaké lásky nebo do vztahu jako nerozvážně, že si to potřebuje jako zvážit, že si to potřebuje jako na toho druhého působit jako, že je rozvážný. Jako on tady i vnímá, on to tady má ten člověk, jako co si o mě ten druhý, jako ta moje láska, co si to jako o mě pomyslí, když prostě skočím do něčeho úplně jako nerozvážně. On ten člověk jako kouká i hodně na to, co si o něm budete myslet, jo, nebo co si ten druhý o něm bude myslet. Jo, ale ve skutečnosti prostě tohle, co tady říkám, tak jako funguje opravdu jako nějaká bariéra, kdy vlastně tu lásku jako někam furt stále odsouvá, kdy jako není možné jí žít v té realitě, jo. Tahle ta prostě část tohohle člověka se bojí jakoby ztráty nějaké kontroly nad sebou, kontroly všeobecně nad vším. Bojí se toho, co by ta otevřenost jakoby přinesla, jo. A proto ten člověk tady má potřebu mít dopředu jakoby jasnou mapu, jako jasně to vědět, jasně to vidět. Jenže já tady prostě vnímám, že jako láska nikdy nepřichází s tou mapou v ruce, jo. Tady prostě, pokud jako to ten člověk tam nemá v té rovnováze, není tam ta rovnováha, tak prostě toho člověka nebo celkově vás to může držet jakoby v něčem, jako že se pořád chcete jako připravit, ale jako nemůžete vykročit, protože nikdy nebudete plně připravený. Prostě musíte vykročit vpřed i bez té připravenosti. Prostě musíte udělat ty spontánní kroky, které jakoby cítíte a vnímáte.
Já tady i vnímám jako i energie hodně velké nespokojenosti, možná i netečnosti, hodně velké uzavřenosti, možná i hodně velkého emocionálního přehlcení a zahlcení, které se projevuje jako nějaká jakoby jistá odtažitost. Tady ta energie mi tady ukazuje, jako že tam je nějaká část osobnosti, která je schopná znehodnotit to, co přichází. Jo, že ten člověk je schopen si ve své hlavě a ve svém nitru a díky tomu nastavení a tomu jak je emocionálně přehlcen, tak je schopný jakoby ta jeho část jistá znehodnotit to, co k němu dobrého přichází, nebo to, co je založené na té lásce, jo? Nebo konkrétně i to, kdo ho miluje, nebo kdo ho tak hluboce cítí, kdo si ho vybral, nebo kdo s ním chce být, jo? Protože tady ten člověk jako nosí nějaký jistý strach nebo jistý silný stín, nebo nějakou nenaplněnou potřebu, která se mu nikdy nenaplnila. A zároveň tohle to vlastně ho odvádí mu tu pozornost jakoby pryč, jo. Je to takový ten vnitřní postoj, který mu říká jako tohle není jako úplně ono. A často mu to jako říká dřív, než vůbec zjistí ten člověk, jakoby, co to vůbec je, jo. A že už to zavrhne jakoby předem něco. Jako kdyby tam to negativní nastavení a to emocionální přehlcení bylo tak jako silné, že ten člověk už to jako sabotuje jakoby dřív, než zjistí opravdu, co zatím je, nebo co to je. A tady právě opravdu vzniká i ta jako hluboká, ta vnitřní sabotáž, kdy to jako není jenom o nespokojenosti, ale spíše je ta nespokojenost v tom člověku, v tom nitru toho člověka, která se potom jakoby všeobecně promítá, potom i jakoby se promítala do té lásky. Jo, nebo když ten člověk opravdu začne cítit, tak on to úplně jako začne sabotovat, jo. Tak se to samozřejmě může jako i do té lásky k tomu druhému člověku prostě promítat. Já tady i vnímám, že se možná i jedná i o člověka, samozřejmě se nacházíme na kolektivní rovině, takže to berte v potaz, nebude se to týkat všech, ale vnímám tady i jako člověka, který jakoby se neustále jakoby přistihuje, že ho druzí nedokážou emocionálně aktivovat, jako kdyby ho neuměli oživovat, že jako má pocit, že jako nepřichází nějaká ta zamilovanost, jo? Že mu neproudí jako radost tomu člověku. A místo, aby ten člověk jakoby zkoumal, co se uvnitř něj jako skutečně děje, tak jako má takovou tendenci jako to tam jako nevím, připisovat úplně někam jinam, než jako kde to tomu člověku jako vzniká. Já i tady vnímám jako i u některých jako z vás nebo nějakého toho člověka, že tam jde i jako nějakou apatickou až reakci, která jako právě tvoří odstup ve chvíli, který jako vede toho druhého člověka se k němu jakoby přiblížit. Jo, jako kdyby prostě ten člověk odmítal to láskyplné přiblížení, jako kdyby to hned jakoby zavrhl a sabotoval. Já to tady vnímám i jako o nějakou obranu, která jakoby vzniká právě z toho předchozího zklamání toho člověka, protože ten člověk, o kterém je tady řeč, tak je opravdu hodně jakoby zklamaný, hodně jako má unavené to srdce, jako kdyby hodně jako dával a opravdu toho člověka to hodně zklamalo něco. Má prostě strach z opakování stejných chyb. Bojí se toho, že se mu to jako zopakuje. Proto se lásky jakoby radši vzdává, i když cítí, i když vnímá, že třeba je to opravdu to pravé, tak si to prostě nějak negativně prostě přeformuluje, že to není a že radši nebude jako riskovat, že je z toho strachu, prostě, že má ten strach, aby se mu to neopakovalo. Ale samozřejmě jako
takhle se dostáváme k té lásce, prostě, že musíme risknout, kdy to člověk musí riskovat. Ano, někdy se to někomu třeba opakuje, ale ten člověk se z toho jako poučí, protože některé věci prostě přehlíží a když jako od samého začátku jako vnímá, že to není to úplně správné, jenže právě ten člověk, i když vnímá, že to správné je, tak si bude sám nalhávat, bude žít v té iluzi, jako bude si sabotovat to, že to není to správné, jo, že i když budou cítit, i když ho bude někdo potvrzovat, i když ho bude milovat, i když s ním bude mít opravdu trpělivost, i když prostě mu prokáže všechno, co prokázat ten člověk chtěl, tak stejně ten člověk jakoby stále se bude jako cítit nějak, kdy to bude jakoby se snažit jakoby sabotovat. Nebude tomu věřit. Jako kdyby to prostě nešlo tomu člověku vůbec jakoby prokázat. Jako kdyby ten člověk si to jakoby furt sabotoval. Jo, ten člověk prostě tady se snaží být jako v takovém nastavení a tak, aby nebyl zranitelný, jo. Takže ten člověk zůstává jenom napůl přítomný a napůl nepřítomný. Jo, jako kdyby opravdu v něm, tom člověku, nějaká část měla jako jistou podobu odmítání příležitosti, jako kdyby ten člověk byl hrozně negativně kritický vůči jako nějaký snaze, když někdo, jako kdo ho miluje, prostě udělá něco vůči němu, tak jako kdyby si to kriticky jako negativně jako ospravedlňoval. Nebo jako kdyby tam opravdu docházelo k nějakému i pocitu, že ten člověk se jako přizpůsobuje nebo že reaguje, že jako nějak jako schválně reaguje a že to takhle prostě jako ve skutečnosti vůbec necítí, že ho jako ten člověk jako klame nebo že s ním hraje nějakou tu hru, pořád si to takhle negativně jakoby kriticky úplně jako nepochopitelně jako sabotuje, i když opravdu já tady vnímám, že s někým je ten člověk jakoby hluboce propojen a že opravdu je tam nějaký druh energie, jo, může se tady buď to prostě týkat nějaké ženy nebo nějakého muže samozřejmě, jo, pokud prostě záleží, kdo se na to dívá, jo, takže ten člověk je propojený, když to vezmu úplně podle té energie, tak ten člověk je hluboce propojený s nějakou ženou, nějakou královnou holí, s energií královny holí, což je žena velice přitažlivá, ví, co chce, je magnetická, je okouzlující pro něj, je vášnivá, jo, ale přesto ten člověk jako si to sabotuje, přesto si prostě říká, že to opravdu, že to ten člověk prostě tak necítí, že to třeba jenom hraje, nebo že si ho chce jenom nějak získat, jo, ale to je přesně toho člověka nějaká negativní jakoby obrana, jo. Z nějakého dalšího hlediska mi tady prostě přijde opravdu ta energie taková, že ten člověk jakoby měl nějaký dřív intenzivní jakoby citový prožitek, který ho hodně jako srazil na kolena a hrozně ho bolel. Jo, takže jako není se jako čemu divit těm energiím, že to tady takhle je, ale vlastně ten člověk si brání jako sám k tomu naplnění, k tomu štěstí a opravdu si to sabotuje, tu lásku být milován a milovat. A já tady vnímám prostě, že když člověk touží po lásce, být milován a milovat, tak jakoby tahle ta část, kterou já tady říkám, tak prostě nedovolí plně přijímat a vnímat to, co se skutečně děje, protože ten člověk se potom bojí, že by to mohlo znovu bolet, tak prostě radši se stáhne, radši ignoruje nebo radši prostě tu lásku prožívat nebude, protože má strach, že to znovu bude bolet. Jo, takže tady je to velmi složitá ta energie, jo. Na tuhletu energii mi vlastně navazuje celkově tato energie. Já ji tady vnímám jako takovou v tuhle chvíli jako hodně temnou kartu a hodně temnou energii, kdy ten člověk jakoby opravdu má tam
ten vnitřní svět plný strachů a mně se to tady jakoby odhaluje, jo. Já se na to vlastně můžu naladit a je to tam jako, že se bojí, že si dělá iluze, a prostě je tam spoustu nejasností, jsou tam nějaké, jako furt stále si ten člověk myslí, že tam jsou nějaké skryté motivy. Jo, jako kdyby prostě ten člověk si sám odpovídal a zpochybňoval všechno, jako co si myslí samozřejmě i sám o sobě, ale co jako si myslí o tom druhém, který ho miluje, jo, nebo který němu něco cítí. Jo, já tady prostě vnímám, že tady v tom případě se ukazuje prostě taková ta část osobnosti, která opravdu funguje na bázi těch podvědomých vzorců. Já tady i vnímám opravdu, že tady u toho člověka se to vytvořilo možná i někdy v dětství, nebo v nějakých důležitých jakoby vztazích, které byly opravdu jakoby v té rané fázi. Jo, kdy já tady nevnímám, že by to byla energie toho člověka, že by byla nějaká zlá, to vůbec ne. Ta energie není ani úplně z toho vědomá, ale má ta energie toho člověka ohromnou sílu, jo. Je to prostě ta část v něm, která jakoby přehání ty rizika, prostě vnímá to prostě tak negativně a přehání to, že jakoby si vytváří katastrofické scénáře, jo. Způsobuje jakoby prostě si způsobuje i, že jako způsobuje si nějaký druh žárlivosti, jo. Hodně jako nedůvěřuje. Má ten člověk hodně pocit nejistoty a někdy tam má jakoby opravdu je v takovém tom stavu, že tam opravdu má nutnost jakoby tu lásku a ty vztahy jakoby úplně jakoby kontrolovat, jo. Takže samozřejmě je to člověk, který stále jakoby podléhá nějakému typu žárlivosti. Já tady prostě vnímám, že tady u toho člověka, nebo tady u vás, pokud se v tom najdete, tak tady to naznačuje jako nějaké neuzavřené prostě vnitřní příběhy, jo, kdy se člověk prostě snaží být racionální, myslet jenom logicky, snaží se ten člověk být jakoby nad věcí, ale uvnitř běží jakoby ty staré obrazy a to jsou strachy z odmítnutí, strachy, že druhý mu odejde, strachy, že ho nechá, strachy, že to nevyjde, strachy, že to není jako dost dobrý, že prostě že ten člověk není jakoby dost dobrý, nebo že opravdu, že nechápe, jak ho někdo může jako milovat, nebo jak ho mohl začít někdo milovat, nebo jak ho může někdo cítit, protože on má jakoby dané to, že si lásku musí nějak zasloužit a najednou se mu potvrdili jako vzorce, nebo úplně se událo něco jiného, že on nemusel dělat vůbec nic a přesto ho někdo jako cítí. Jak je to možný, že mě cítí? Jak je to možný, že mě může pořád chtít? Jak je to možný? Přece já jako tu lásku si musím zasloužit, něco jsem jako musel udělat, nebo prostě musím něco dělat. Jak je možný, že ten druhý člověk mě stále cítí? Co v tom je, jako že mě cítí? No, tomu se říká bezpodmínečná láska. Láska se nezasluhuje, láska prostě proudí, láska buď je, nebo není. Jo, a tohleto ten člověk ještě nemá jakoby úplně pochopené, že si nemusí jako lásku zasloužit, nemusí vždycky něco udělat, nebo nemusí vždycky prostě potvrdit a být pro toho druhého, aby ho někdo mohl milovat. Prostě někdy dokážou lidé milovat, protože jenom ta energie toho člověka, ten člověk existuje. A tenhle ten člověk jako nedokáže pochopit, protože právě má furt pocit, že si musí jakoby lásku zasloužit. A je mu to prostě všechno divné a negativně nějak to ospravedlňuje, že v tom musí něco být, že to není možné. Jak je to možné? Nerozumím tomu. Jo, a tahleta jako část může i tomu člověku způsobit právě, že analyzuje vlastně to chování toho druhého člověka, který jako je do něj zamilovaný, miluje ho, cítí ho, prostě vybral si ho, jo, že prostě tam si jako negativně všímá nějakých detailů, které jako nemají vůbec jako velký žádný význam, ale ten člověk jim dává
ten význam a jako dává jim ten nádech ohrožení a proto vlastně si tu lásku blokuje, proto nemůže tu lásku jakoby prožívat v té realitě. Jo, proto je tam ta sabotáž, ten člověk si to jakoby sabotuje. A ten člověk vlastně sám jako by pořád ještě uvnitř neví, jako co úplně chce, jako kdyby byl sám sobě nečitelný. Jako kdyby na jednu stranu, prostě stranu toužil po blízkosti, ale v další chvíli prostě přichází ten jeho strach toho člověka a ten člověk se okamžitě stáhne a zase touží po té blízkosti, touží jako po ní, ale jako zase má ten strach a zase ten člověk jako je stažený, jo. Je to prostě taková jako, je tam prostě nějaký vnitřní prostě chaos toho člověka, který prostě pro tu lásku je jakoby dost náročný, nebo je dost náročný pro člověka, který jako ho miluje, jo, nebo ho cítí. Já tady prostě cítím jako takové ty vnitřní sabotáže, které jako nevycházejí z lenosti nebo z nezájmu, to vůbec ne, ale vycházejí jakoby z toho, že některé části toho člověka, jeho osobnosti jsou stále jsou v temných chodbách nějaké jeho minulosti. Jako kdyby pořád chodil po nějakých chodbách starých té minulosti, jo, když se to tak přirovná. Nebo tak mi to tady jako přichází. Já tady vnímám, že jako asi u toho člověka to není úplně jednoduše odstranitelné, že to vyžaduje opravdu laskavé a trpělivé zkoumání, protože zde opravdu nejsou jenom strachy, ale jsou tady i staré iluze, zkreslené představy o lásce a tak dále. Ta bolest, jo, to zklamání, které mu bylo způsobené, nebo co zažil, nebo zažila. Je tady dost možné, že vnitřní představa jakoby lásky toho člověka je stále ovlivněna tím, co člověk možná viděl u svých rodičů nebo ve svém okolí, tím, jak kdysi prožíval nějaké ztráty nebo jak prožívá ztráty, nebo tím, jak se cítil prostě někdy odmítnutý. Cítím tady prostě plno v tom člověku jako takové mlhy, které mu zastírají skutečnou realitu a lásku. A té lásce právě to znamená, že člověk často reaguje na toho druhého, který ho miluje nebo ho cítí nějakým způsobem, ale nereaguje na toho člověka, ale reaguje vlastně skrze ty vlastní jeho strachy toho člověka, jo. Já tady vnímám, že se jedná jakoby o člověka, ať se v tom vidíte vy, nebo ať to je nějaká druhá osoba, tak já tady vnímám takový ten proces jakoby stále jako takovýho, že se chce přiblížit a vzdálit, takový to vzdálení a uniknout, chci se přiblížit a vzdálit, jo, něco takového tady vnímám. Tady ty energie prostě mi tady jako říkají, že nějaká vnitřní část toho člověka je zvyklá jako stále odcházet, a to buď fyzicky nebo emocionálně. Když se prostě situace stane velmi náročnou pro něj, nebo ji vnímá náročnou, tak jakoby ustupuje a odchází, jo. Když tam prostě vstoupí nějaký stres, nejistota u toho člověka, tak tady ta prostě část jakoby ustoupí. Nebo když tam je příliš mnoho emocí, tak ten člověk prostě odplouvá do bezpečné vzdálenosti. Je to prostě takový ten typ člověka v tuhle chvíli, má to tak jako nastavené, jo? Je to tam a tomu sabotuje vlastně
to prožívání té lásky, když ho tady někdo třeba opravdu hodně miluje nebo hodně po něm touží, hodně ho chce, tak on to tam prostě teďko si to takhle sabotuje. Já tady i vnímám, že tenhle ten člověk, o kom je tady řeč, tak tam opravdu hodně často uniká někam do práce. Do nějakého vlastního světa, kde si jakoby vytváří ten vlastní vnitřní svět, aby jako nevnímal to, jak žije. Že mu chybí ta láska, že potřebuje tu blízkost, že potřebuje tu lásku, že to chce tohleto naplnění. Jako kdyby si i tu lásku jakoby zakazoval. Jako kdyby stále unikal do nějaké rutiny, jako kdyby úplně omezoval komunikace, jako kdyby si říkal, že chce ztratit nějaký zájem, nebo že chce dokonce prostě ten kontakt nějaký přerušit. A je to většinou u toho člověka takový jako tichý proces, kdy se ten člověk jako postupně začne vzdalovat, aby se vlastně jakoby nemusel vypořádávat s něčím jako takovým, no. A tomu vlastně sabotuje jakoby i tu lásku nebo prožívání té lásky. Já to tady vnímám jako, že na jednu stranu jako se toho člověka tohle jako snaží chránit před nějakým emočním přetížením, ale ve skutečnosti mu to brání prostě hlubší nějaké blízkosti a prožitkům lásky, kterou on si ten člověk jako přeje. Protože láska prostě potřebuje konfrontaci. Láska komunikuje. Láska potřebuje setrvání a přítomnost, jo. Ale tady to prostě mi říká, když je mi to nepříjemné, raději odejdu, než abych to řešil. Nechci to řešit, prostě nebudu to řešit, radši odejdu. Jo, i kdyby prostě ten člověk cítil nevím jak, i kdyby jste ho milovali nevím jak, i kdybyste ho cítili nevím jak, i kdybyste mu to dokazovali horem dolem, tak to takhle ten člověk jako tuhle chvíli v této energii má. Jako jo, je to logické, no, v těch energií, v tomhletom postavení energie, ale prostě ten člověk to vnímá tak, že když jako se cítí jako nějakým způsobem ohrožený, má ten pocit ohrožení, tak ten jeho obranný mechanismus nebo její prostě zvolí únik. Protože ta přímá konfrontace s nějakými nejasnostmi a strachy tomu člověku je velmi nepříjemná. Možná, že u toho člověka úplně tato sabotáž není jakoby vědomá. Jo? Takže pokud se v tom najdete, tak tady si to můžete dát na tu vědomou úroveň, proč třeba unikáte, nebo proč od toho odstupujete a tak dál. Můžete to pochopit. Jo, pokud se vás to týká. Samozřejmě, pokud se to týká nějaké druhé osoby, kterou vy cítíte, tak samozřejmě můžete pochopit to o té osobě. Jo, že to není vůbec o vás, ale že to je o tom člověku samotné. Jo, ten člověk prostě si myslí, že dělá to nejlepší pro sebe, ale nedělá. Nedělá to nejlepší pro sebe. Jo, tam je ta sabotáž. Tady prostě potom vládne chlad, protože ten člověk se zase potom uzavírá a jako nemůže prožívat tu lásku, protože si ji nedovolí jako prožívat. Bojí se toho, uniká, uteče, místo aby prostě to vykomunikoval, aby se konfrontoval, aby prostě překonal ty nepříjemnosti a ty strachy, tak radši unikne. Jo, nechce prostě to řešit. Radši to neřeší. Radši bude mlčet, než aby prostě šel do té konfrontace, než aby prostě si to šel jakoby vyjasnit, protože to vyjasnění a ta konfrontace by opravdu jakoby vedla k tomu pročištění a otevření a vyhojení toho člověka. Možná ten člověk z toho má strach, možná chce se trvávat v téhleté sabotáži, třeba
není v tomto životě připravený na to prožít tu lásku. I když potká toho pravého partnera nebo toho správného partnera, se kterým by mohli jít prostě po té správné cestě. To už je prostě na svobodné vůli těch lidí. Jo, svobodnou vůli my nemůžeme ovlivnit, takže můžete udělat cokoliv, ale člověka svobodnou vůli musíte nechat, musí být zachována a je to jejich rozhodnutí. Jestli takhle chtějí zůstat, tak prostě takhle musí zůstat, no. Já tady prostě přes tyhle ty energie, já si tam takhle přidám i tuhle kartu. Abych ji tady měla. Já tady prostě vnímám, že právě ten hluboký otřes, který ten člověk jakoby vnitřní zažil, tak ten strach a ta bolest tak je prostě zakořeněný v té minulosti. Jo, je to nějaké to staré trauma, je to prostě nějaký to zlomený srdce, nějaký náhlý jako rozpad něčeho, nějaká opravdu zkušenost, která tomu člověku způsobila, že svět není bezpečné místo, že prostě ani jakoby někomu, koho si myslel, že je mu blízký, nebo to tak vypadalo, takže jako mu nemohl úplně věřit, že prostě tam byla způsobená ta bolest, že se tam to srdce prostě zlomilo, že to tam prostě vzniklo tohleto, jo. Tady já prostě vnímám, že opravdu ten člověk byl někde prostě zlomený. Něco ho zlomilo. Já tady ale vnímám, že tenhle ten člověk jako je velmi schopný, jo. Je to člověk, který jako kdyby se otevřel, kdyby prostě chtěl tu lásku prožívat, tak já tady vnímám opravdu velký potenciál, že on na to jako má, jo, vytvářet ten pěkný vztah. On to dokáže, on to v sobě má. Ten člověk jako dokáže vytvářet ten láskyplný vztah, ale prostě někde to bylo zklamaný, někde to prostě bolelo, někde to bylo narušený a ten člověk prostě se tomu brání, ale přitom ten člověk může jakoby velmi, velmi schopně, tam má potenciál prostě v tom vztahu někde v té lásce, když to bude založené na lásce, tak tam opravdu má ty dovednosti a schopnosti, že tam může velmi dobře fungovat, protože ten člověk je velmi jakoby soucitný, velmi empatický a je velmi i inteligentní. Jo, ale tady stále uvnitř toho člověka existuje taková jistá prasklina, která se ozývá právě ve chvílích, kdy přichází někdo z blízkostí nebo ho chce milovat, chce s ním sdílet něco, nebo prostě chce s ním, jako, nebo chce mu být blíž, jo. Tak tam prostě se to jakoby vždycky jako sepne. Tady to úplně jako není jenom to trauma, ale je tady i jako nějaká ztráta důvěry, kterou ten člověk úplně ztratil. Je to nějaká zkušenost, která tomu člověku jakoby ukázala, že někdy, když se někde otevřel, tak byl prostě zraněný, hluboce zraněný nebo odmítnutý. Jo, a tady ta část právě toho člověka se potom snaží jakoby nějakým způsobem jakoby chránit a potom to spouští jako další nějaké obranné mechanismy a to je, že ten člověk jako se dívá jenom jakoby do té budoucnosti, ale nic nedělá, idealizuje si to jenom a jako nic pro to nedělá. Je tam nějaká ta emoční potom vzdálenost, jsou tam strachy a nakonec je tam vlastně ten únik, že ten člověk uniká. Tady ta energie, vlastně když se na to ladím, tak to není jako úplně nějaká hrozba, ale je to právě vysvětlení k tomu pochopení, kdy to máte pochopit buď o sobě, že to s váma prostě bude rezonovat, že se v tom uvidíte, anebo o nějaké osobě, kterou cítíte, kterou jako milujete, kdy vás to trápí, jako že to tam ten člověk takhle má. A mohli jste mít třeba i pocit, že to ten člověk jako sabotuje jakoby sám, že tam třeba nejsou úplně nějaké vnější překážky nebo něco takového. A opravdu ten člověk to sabotuje si sám.
Jo, prostě tady opravdu to ukazuje, odkud pochází to vnitřní sevření. Proč se ten člověk bojí skutečné blízkosti, proč se bojí milovat a být milován. Proč se tomu jako brání, proč to sabotuje. Jo, protože prostě ten vnitřní jeho systém toho člověka byl někdy kdysi otřesen a od té doby prostě funguje ten člověk jenom v té opatrnosti, jo, aby se mu ta bolest neopakovala, protože už ji nedokáže jakoby unést, nedokáže už ji zvládnout, nemá na to kapacitu, aby to jako zvládnul. No a tak radši sabotuje lásku, radši sabotuje blízkost, radši sabotuje jako to dobré, kdy ten člověk opravdu vnímá, že může být šťastný. On ten potenciál toho vytváření toho tam má, toho vztahu na té lásce. On tam má i tu empatii, on tam má ten soucit, jak jsem to říkala, ale prostě on to ten člověk sabotuje. Sám vlastně stojí v té cestě. Jo, já prostě tady vnímám, že ten člověk jakoby to sabotuje, že nedokáže i žít v té přítomnosti. Že všechno jakoby si odsouvá do nějaké budoucnosti a stále čeká, až bude ten správný okamžik, až bude lépe připraven, až se připraví lépe, až nic neskazí, jo, a prostě takhle si to tam pořád ten člověk jako říká. Dalšího toho sabotéra tady vnímám jako tu emocionální apatii, jo, která vznikla jako nějaká ta obrana před nějakým zklamáním a nyní vytváří právě ten odstup i tam, kde by měla vznikat blízkost, nebo kde opravdu tam by mohla být ta blízkost, nebo ten druhý člověk chce s ním tu blízkost. Jo? A řekla bych i třetí sabotér je taková ta temná část toho jeho podvědomí, toho člověka, která živí ten strach. Jo? Ten člověk se hrozně živí strachem, nejistotou, obavou, pocitem nebezpečí tam, kde mu prostě žádné nebezpečí nehrozí. A tam, kde mu prostě hrozí, nebo tam, kde prostě to vzniklo, nebo tam, kde to je, to nebezpečí, tak tam ten člověk jakoby setrvává, protože to tam jakoby zná a přitom tam má nejvíc jakoby těch zranění toho nebezpečí. Jo. Je to zvláštní, ale je to tak, prostě tam se asi v tom nebezpečí cítí bezpečně. Jo, a pak další takový sabotér je tady takový ten únikový mechanismus, jo, který nastavuje hranici právě příliš brzy nebo příliš prudce, čímž brání vlastně tomu skutečnému navazování té přítomnosti, jo? Že prostě ten člověk hrozně rychle jako ustoupí. No a pak tady vnímám i opravdu takovou tu dalšího sabotéra, tu starou bolest, jo? Která je stále živá. I když ten člověk se tváří jako, že nic, že tam nic není, jo? Nebo že už je to dávno pryč, tak pořád to tam prostě ten člověk má. Já tady nevnímám, jako že by úplně ten člověk jako chtěl, vědomě odmítal tu lásku, ale protože ji právě bere vážně, jo, protože prostě skutečná láska je důležitá a právě ve skutečné lásce se aktivují ty staré obranné mechanismy a právě ten člověk nechce znovu zažít nějaký ten pád. Jo? Jako kdyby v tom vnitřním světě se snažil chránit, ale dělá to způsobem, který mu brání, aby se ta láska, kterou třeba poznal nebo může jí prožívat, může se rozvinout, právě aby se rozvinout nemohla. Jo? Brání tam tomu ten člověk, aby se to rozvíjet ta láska nemohla, protože má strach. Má strach, že ho to bude bolet, že se příliš tomu oddá, že prostě bude přímo na té energii nebo na té lásce závislý a tak dále a tak dále. Jo? Je tam toho opravdu hodně v tomto čtení. Já ale tady vnímám, že všechno tohle to jde změnit. Jo? A může to ten člověk změnit, nebo můžete to změnit vy, pokud se vás to týká, tak ty změny můžou jako nastat přesto, že nebudete čekat, ale začnete po krůčcích prostě jednat. Jo? Zase je to tady to jednání. Prostě jednat a činit. Můžete prostě otevřít ten prostor pro přijetí těch emocí. Jo? Tady jsou takovýhle rady.
Můžete prostě prosvětlit a pojmenovat ty svoje strachy vědomně. Jo? Pokud už to víte, třeba najdete se v tom, tak už to můžete s tím vědomně jakoby pracovat. Jo? Pokud se vás to přímo týká. Samozřejmě pokud je to ohledně druhé osoby, tak s tím asi moc neuděláte, to musí pochopit ten člověk sám. Jo, jde to prostě pojmenovat ty strachy, pochopit tu minulost, jo, můžete se prostě začít učit zůstávat, i když je to prostě nepříjemné pro vás. Protože i to nepříjemné prostě může opravdu vás hodně jakoby posunout. A pokud je to vlastně všechno pochopeno správně, tak prostě se to může stát jakoby základem pro tu novější a zdravější jakoby strukturu a celkově pro tu lásku, pro tu blízkost, jo. Pro to vytváření i té hluboké intimity a to rozvíjení té lásky. Tady prostě se nabízí opravdu hluboké pochopení, že tady jako nejde o toto ničit, tu lásku, ale jako ty lidé se snaží chránit. Jo, je to opravdu paradox, protože ta jejich ochrana, jakoby oni na jednu stranu chtějí tu lásku žít a chtějí být naplněný a chtějí prostě tu lásku prožívat a když tu lásku poznají a můžou ji prožívat, tak zase použijou ty ochrany, protože si vzpomenou na tu bolest a nebo se to v nich sepne prostě a ta láska je jakoby pro ně v uvozovkách nebezpečnou. Jo, ale přitom nebezpečné je to tam, kde vlastně jim to bylo způsobeno, nebo tam, kde se trvávají, kde to jakoby znají. Jo, ale to si ty lidé velmi často neuvědomují. Když prostě tady ten člověk, nebo vy, když se vás to týká, poznáte ty vnitřní části, tak jsou to takové první kroky, kdy můžete pochopit tohleto všechno, nebo pokud se to týká nějakého člověka, kterého vy milujete, tak samozřejmě můžete pochopit jejich motivy. Jo. A když se to týká konkrétně toho člověka, když se v tom najdete, tak vlastně pochopit ty motivy, které tam máte, rozpoznáte je, budete zpracovat s tím strachem a budete samozřejmě podnikat nějaké ty kroky, jo. Jo, prostě s tím strachem. Jako únik, jako nic neřeší, vlastně dá se říct, jo. A když to zpracujete, tak tam získáte vlastně možnost volby. A když prostě půjdete po těch postupných krocích, tak se prostě k té lásce dostanete. Jo, ale musíte prostě s tím začít pracovat. Jo. Tyhle ty volby právě jakoby otevírají cestu k té lásce, jo, která není zatížená tou minulostí. Prostě ta minulost byla, je ukončená a všechno vzniká prostě tady v přítomnosti. A tady v přítomnosti jenom můžete něco vytvářet, můžete prostě si proto jít, můžete něco žít a tak dále. Vždycky se žije v přítomnosti, nikdy se nežije jakoby v minulosti. No, takže to byl tady takový hluboký vzkaz, kdy to bylo na přání, jaké části sebe nebo jeho sabotují lásku, buď ke mně, nebo jakoby k někomu. Takže bylo to takové náročné, možná se v tom někteří z vás najdete, někdo najde někoho druhého, koho cítí, koho miluje, k komu by se chtěl přiblížit a nemůže se k němu třeba přiblížit, ať udělá cokoliv, tak ten člověk ho k sobě prostě nepustí, tak můžete pochopit, proč to tak je. A samozřejmě, pokud se to týká přímo vás, tak tady můžete pochopit, kde to tam máte, protože nejspíš to je na nevědomé úrovni, možná si to neuvědomujete, tak můžete vlastně to rozkrýt tím, že si to začnete uvědomovat, že nad tím začnete přemýšlet, že to začnete zpracovávat a že si to uvědomujete. A vždycky, když si něco uvědomujeme, tak můžeme s tím pracovat, můžeme to změnit. Jo? A tady to prostě máme takhle prostě dané, že si to můžete uvědomit. No, a já už to asi uzavřu, to čtení a popřeji vám, ať se vám daří, ať to zvládnete, ať se zbavíte těch strachů a obranných mechanismů, který vám brání prožívat, nebo i těch sabotérů, kdy si sabotujete lásku k někomu, nebo k prožívání té hluboké lásky, která vás třeba potkala. A popřeji vám krásný den a ať se vám daří. Naschledanou.